Víte, co naše tělo potřebuje každý den, aby bylo zdravé, plné síly a psychické pohody? K vašemu lepšímu já začíná cesta vyváženou stravou a zdravou aktivitou. Udělejte si čas být zdraví. Vítejte na novém kanálu InfoClub Nutrition. Co naše tělo potřebuje? Naše těla jsou od přírody nastavena tak, aby byla zdravá, vitální a dožívala se relativně vysokého věku. Aby všechny procesy v našem těle probíhaly tak, jak mají, potřebujeme každý den doplňovat živiny ve správném vyváženém množství, rozmanitosti a vysoké kvalitě a čistotě. Potřebujeme cestu založenou na vyvážené stravě, pravidelné aktivitě, hydrataci a odpočinku. Každý den od rána do večera vám tyto prvky mohou pomoci dosáhnout vašeho nejlepšího výsledku. Jednoho dne vám vaše cesta přinese nový a vzrušující zdravý aktivní životní styl a výsledky, o něž usilujete. Vzorec zdraví není tak složitý, jak si mnozí myslí. Správná výživa plus správný pohyb rovná se trvalé zdraví bez závislosti na zdravotním systému a lékařích. Pojďme se na to podívat nejdříve obecně a v následujících příspěvcích si jednotlivé složky rozebereme. Hydratace. Voda je pro celé tělo velmi důležitá. Koneckonců naše tělo je zhruba ze 60% tvořeno vodou. Náš mozek dokonce až z 80%. Bílkoviny. Bílkoviny neboli proteiny jsou jednou ze základních nutričních složek naší potravy. Dodávají tělu energii a jsou využívány ke stavbě svalů, kostí a orgánů. Sacharidy. Když si řeknete slovo sacharid nebo také karbohydrát, pravděpodobně si představíte škrobové jídlo, například nudle, chléb, rýži a brambory. A budete mít pravdu. Avšak stejně budete mít pravdu, pokud vám v hlavě naskočí ovoce nebo zelenina. Vláknina. Vláknina pomáhá stimulovat trávící proces, potraviny s vysokým obsahem vlákniny však zároveň přinášejí pocit plnosti, pomáhají proto regulovat hlad. Zdravé tuky. Vaše tělo si ke správnému fungování žádá malé množství tuku. Mezi zdravé tuky patří ty, které se nacházejí například v rybách, ořeších, olivovém oleji a avokádu. Fytonutrienty. Pigmenty, které ovoci a zelenině dodávají jejich nádhernou barvu, jsou přirozeně se vyskytující rostlinné složky známé jako fytonutrienty. Vitamíny a minerály. Třebaže to může znít, že jsou malé a nedůležité, mikroživiny jsou vitamíny a minerály, které jsou esenciální a důležité pro vaše zdraví. To bylo obecné shrnutí základních živin, které naše tělo potřebuje. V následujícím příspěvku si povíme něco o hydrataci, proč je pro tělo důležitá a kolik vody denně vypít. Mějte zdravý den.